Dneska se vám podat co mi na ní vytáčí, co mi na ní štve, jak ona se chová. V první řadě měla jsem jí na Facebooku přidanou. Na začátku, vlastně, když jsem měla první TikTok, mi bylo asi tak 15, 16. Jsem si myslela, že ta holka je fajn. Že vlastně i když je dospělá, tak má to chování a ví, o co se jde, má kluka, tak bude určitě šťastná a prostě to, no a já jsem na ní videa nikdy nekoukala. Fakt, přísám, že nikdy jsem nekoukala na její videa. Nebo tak, ale pak jsem poznala toho Davida Dvořáka. Koukala jsem na všechny jeho videa. Vlastně na všechno jsem s ním koukala. Nebo ne s ním, ale jako já jsem to koukala a jako musím říct, že klobouk dolů ohledně Adely. Čekala jsem, že Adela nebude taková, jak jsem si jakoby myslela, že jakože všichni lžou, že všichni jakoby to, že všichni si to nevymýšlejí, ale když to pak vidíš na vlastní oči, když to vidíš na vysílání, když to vidíš na videu, jak ona se prostě vychlubuje, jak ona se dokazuje, ale pak přestírá, jak brečí, přestírá, jaké má nemoce a nevím co všechno. Tak jako to už je na mě moc. Měla jsem jí přátelé, nebo mám i doteď, ale nepíšu jí. Jenom na začátku jsem jí napsala ahoj, ona mi neodepsala a pak mi napsala ahoj, jak se jmenuji a jestli se můžu spolu bavit. Na to jsem jí neodepsala, na Facebooku mám i jakoby, nebo už nemám Facebook, ale měla jsem Facebook a tam jsem měla skupinu. Prostě Šopada Adel, Faš Adel a prostě všechno, co ona si dala přes dívky. Nevím, proč to dělá. Vůbec netuším. Jako jestli si dokázat tím, že bude dělat za sebe tu dokonalou a že ona je úžasná, že ona je skvělá, tak se Adelo mýlíš. Adelo, ty nevíš, kdo jsem. Já mám hodně přezdívek. Hodně. Na TikToku. Aby se nezjistila, kdo já jsem. Ale už mi sere to, jak ty se chováš. Že chodíš na TikTok, vyděláš si peníze kvůli tomu, že nemáš na nájem, že nemáš na žádlo. Tak ty si koupíš samý píčovinek, ty si koupíš rasenky, ty si koupíš linky, ty vole, ty si koupíš tamto a hento. Kdyby si kurva na to neměla a neměla si na peníze, neměla si na žádlo, na nájem, tak protože si nekoupíš píčoviny. Jako třeba hrnek. Kupuješ si hrnek, který použiješ jenom jednou. Viděla jsem to. Použiješ jenom jedno a hned si kupuješ jeden nebo třetí den si kupuješ další. Do prdele Adelo. Tohle už není normální. Nikdy jsem neřekla, ty vole, a to mám přítele. Do piči jsem s ním rok. A to je docela zázrak, ne u mě. Ale dobrý, jsem s ním rok. Ale že bych do piči, vole, já nevím, vole, zakazovala, že nesmí na záchod nebo to. Ty vole, každý do piči chlap potřebuje na ten záchod. A každý člověk potřebuje na záchod. Ty vole, můj přídam mi řekne, že jde na záchod a já, proč mi to říkáš? Normálně jdi. Jo, nesítím se za to, že jde, to je normální slušnost, ale ty, že zakazuješ přítelům, že nesmí na záchod, protože by to po sobě nevyvonili. Do piči, ty vole, za ten život by si měla být ráda, že s tebou vůbec někdo je takovým psychopatem, jako seš ty, s tebou ještě někdo je. To je takovej velký zázrak. Čekala jsem, že když se změníš. A říkám, dobrý, změní se, bude taková. Hele, mě 20 let. 20. Jo, a vím už, co je kurva za život. Protože když si každý den podíváš, ty vole, co tady děje lidi. A to nemeru bezomovce, feťáci a to jsou ještě tak rozumní. Dobrý, fetujou, ukradou něco to, ale ty jsi horší než oni, ty vole. Ty by si patřila do Bohnic, do Beškovec a ještě do vězení, vole, do života, protože s tebou to není vůbec normální, jako. Nezlob se na mě, ale není to s tebou normální. Všichni tě odsuzujou, všichni se tě posmívají a když to ty to máš prostě v prdeli, ty to máš prostě na háku. Prostě si děláš to svoje, myslíš si, jak jsi dokonalá, jak jsi úžasná, ale nejseš.
ty vole, když to řeknu blbě, žádný člověk není dokonalý, žádný člověk není dokonalý, já taky nejsem dokonalá, jo, ty vole. Ani ten David Dvořák, ty vole, co natáčí ty videa, já neurážím ho, protože já ho miluju. Ty vole, fakt ho miluji za to, co natáčí, ty vole, co ti tam vlastně, co říká popravdě a má vlastně pravdu. Ty vole, co by tady to dělá? Já ho neumím prostě natáčet video na TikToku, protože to je prostě moje třetí video, nebo druhý, ale beru to jako třetí. Ale ty, jak se chováš, ty vole, zamysli se. Já nevím, jak se jmenuje všichni tvoje přítelové. Jeden bezhubák, ty vole, druhý mladý jak cucvek, třetí vole, to s tebou myslí dobře, a pak ty vole na něho pošlete policajtěm kvůli tomu, že ti nechci dělat věci, že věci máš v krabici, ty vole, v krabici, ty piču, já nemám vůbec věci v krabici, ty vole, když já něco dostanu, tak jsem za to i ráda a hned to prostě vybalím, vyfotím a dám si to do skříně nebo někam, kde by se to prostě hodilo, ty vole. Ty pičo, já jsem dostala od přítele malovánky, jo, dobrý. Já prostě miluju, to jsou takový ty uklidňovací amalánky, kde prostě maluješ. Klidně potom můžu dát jedno video, co všechno prostě mám, co všechno jsem dostala, co je starý, co je nový, ale nemám s tím nikdy problém. Ale já umím se chovat normálně. Jo, nejsem zdravá. Nejsem. V tom roce je málo který člověk, nebo i dítě, který je zdravý, který prostě nebude mít nějakou vážnou nemoc. Jo, je to tak. Prostě takový je život, ale že by jsem si vymlouvala, vole, že máš alergii na cibulku a na tamto. Dobrý, stačí říct, hej, mi to nechutná, tak to prostě jíst nebudu. Ale ne, že řekneš, vole, já mám alergii na tamto, já mám alergii na honvec, to tamhle, to, vole. Mám i důkazy, dobrý, ty to doktory může říct, doktor ti to zapíše, že většinou to doktory neřešej. Jo, protože jako proč by tě to mě zkoumat, jako máte dělat činové do hubičky, vole, a ochutnat, vole, když si fakt jsi alergická, ne, to oni tohle nedělají. Jo, tohle nedělají, jsi alergická, dobrý, zapíšou ti to, vole, a basa fide. Ale kde máš kurva důkaz na to, jsi alergická. A že ty si vysílala živě, ty vole, a dala si celou žičku, no, máme to říkat sůl, když vím, že to bylo cukr. A zvládne každý přestírat, vole, jak je to kyselý. Ty vole, jsi prostě trapná. A to tvoje zpívání, ty vole, tak kdyby kočka chcela na plech, ty vole. A ještě bych toho brečila, protože chudák neví, co se děje, ty vole. A zvířata, borček, králík, ty vole, já ještě nevím, co jsi měla, křečka, si myslím, že jsi měla, přesně nepamatuji, to všechny tvoje zvířata. Ty vole, pes je chudák, ty dáš pár videí, že chodí na procházku, blá, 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 ty vole. Hej, ty vole, holka, kde máme ten důkaz na tu procházku, když ty. A ne, ty vole, nějaká tvoje kámoška. Ty vole, všichni tě vidí, všichni, co vidí, tam ty chodíš ven, ty vole, čumíš do mobilu, toho psa se nestaráš, ty vole. Ty vole, prostě nezasloužíš si mi psa. A to je můj dvě miláček a já ho chci přijít a budeme spolu šťastní a blá, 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 blá. Ty vole, jo, holka, kdyby si byla tak šťastná, jak tady říkáš, tak přece neděláš to a toho kluka by si měla, nebo toho chlapa, měla by si i doteď. Ale ty nevíš, co znamená slušný chování, protože, promiň, já vím, co znamená slušný chování, ale ty ne. Ty, promiň, ale fakt ne. A nemám na to nervy, aby jsem se rozčovala s nějakou krávou. Jenom, aby to všichni věděli, jaká ty jsi svině. A promiň, nikdy bych nezabila křečka nebo králíka nebo jinýho prostě zvířata, protože oni prostě hodně žijou. A že jsem všechno zakazovala, že najednou měli práci a pak tu práci neměli. Ty vole, můj chlap chodí do práce a ty vole, nezakázal jsem mu, aby do ty práce chodil, protože prostě peníze potřebuje. A u tebe na píču to, ty se dovoluješ a pak sama brečíš. Ale je to falešný breč. Ne, takový, jak každý dospělý prostě člověk brečí. No a to je všechno lidi, co jsem chtěla říct ohledně Adely. A si to i Adela podívá, je mi to úplně jedno. Jsem vlastně nová, prostě youtuberka, budu se snažit co nejvíc jakoby, dávat víc ty videí a doufám, že budu mít co nejvíc sledující a že všechno půjde dobře, jo. A tím
Fáčko lidi, fáčko, jo, má přezdívka, fáčko. A jestli mi to Adela sebeš, dostane do držky a víš, že se nedokáže člověka, takže jestli mi budeš brát moje přezdívku jako fáčko, tak dostaneš. A všichni lidi to můžou. Že moje lidi, nebo ostatní lidi, co poznám, mi to vadit nebude. Ale od tebe to nechci slyšet, takže děkuju. Jinak, až jednou, fáčko.